Vážení spoluobčané, přijměte moje pozvání na letošní festival Kociánovo ústí. Uskuteční se od 9. do 12. května a myslím si, že nebudete litovat. Přijďte a uvidíte. Hudební festival Kociánovo ústí je festivalem, jehož součástí je i 54. ročník Kociánovy houslové soutěže v Jihlavě, dnes již celosvětové soutěže pro mladé talenty ve věku 10 až 16 let. Máme možnost přivítat letos 60 účastníků celkem z 15 zemí Evropy, Asie a Ameriky. Jsem velmi rád, že poprvé na tomto ročníku uvítáme účastníky z Nového Zélandu, daleké Kuby, ale také i z arabského světa, ze Spojených arabských emirátů. Součástí festivalu jsou i koncerty, samozřejmě festivalové, jehož hlavním protagonistou je Jaroslav Svěcený a se svými hosty provede několik koncertů v Roškotově divadle a také v chrámu na Nanebevzetí Panny Marie. Ústředním koncertem bude zcela jistě projekt Vivaldiano 2012, který se v této době rozjíždí jako celostátní tour, a také koncert laureáta loňského ročníku Kociánovy houslové soutěže Evy Šefrové ve společnosti Pardubické komorní filharmonie, což bude zahajovací koncert tohoto festivalu.